Dobrý večer, nacházíme se na tiskové konferenci TV Nova, která si pro diváky připravila od 22. února od pátku překvapení. Mohla bys toho přiblížit? Je to překvapení, je 16-dílný a je to Kameňák, je to seriál. Já už vlastně jako to překvapení zažívám po třetí a musím říct, že jsem za to strašně ráda, protože já jsem hrála ve dvou Kameňácích, v těch posledních dvou. A teď, když mi to bylo nabídnuto, tak jsem za to byla strašně ráda, za tuhle příležitost. A musím říct, že to stálo za to teda. A doufám, že to bude stát za to. A čeká vaší postavu něco nového, co můžete prozradit během těch 16 dílů? Problém je, že já vůbec netuším, co můžu prozradit. Ale určitě je tam tolik zajímavých momentů, peprných, takových jako až nebo nevím, jestli pro diváka, ale pro mě rozhodně teda nečekaný. Ale musím říct, že to bylo strašně zábavný a myslím si, že se divák u toho pobaví. A vaše postava je vlastně maminka, manželka a maminka taková trošku od rány. Jste i vy taková v reálu? Nejsem. Jarmila Coulmalová je od rány. Určitý věci, co se týká jejich dětí, tak jako moc neřeší. Prostě to tak jako odpinkne a hotovo a jde dál. Já taková nejsem. Já jsem strašně všechno prožívám, jsem tragéd. O děti se nesmírně bojím se i o sebe samozřejmě, protože se bojím o ty děti, tak se bojím i o sebe. Takže já jsem úzkostlivá, bych řekla dost, jako, je to tím, že jsem starší matka už. A policistu a manžela vám hraje opět Martin Dejdar. Jaký je filmový manžel, seriálový respektive? Seriálový manžel je úplně úžasný, s ním je hrozná sranda, je vtipnej, komediálně hraje nádherně, mně se s ním spolupracovalo strašně dobře a mám ho moc ráda. Takže to asi mluví za vše. Když mi někdo nesedne, tak o něm moc jako nemluvím. Ale o Martinovi ráda mluvím a s láskou. Kameňák, takže plný film, plný seriál Kameňáku. Máte ráda Kameňáky, vtipy? Mám ráda Kameňáky, když mi je někdo vypráví, ale já je vyprávět neumím, že já vždycky třeba v půlce zapomenu jako tu pointu a ne, takže já vtipy nevyprávím vůbec žádný. Ani Kameňáky, ani normální vtipy nevyprávím, ale strašně ráda si je poslechnu a strašně ráda je pak reprodukuju. A kromě tohohle seriálu, kde vás můžeme v budoucnu nebo v nejbližších době vidět? Teď od února, asi koncem února, začínám točit film. Je to pokračování úspěšného filmu, kterým už jsem hrála. Takže točíme pokračování a na to se těším strašně moc. A co bude dál, uvidíme. No. Té práce je jakoby docela dost, ale já se to tak jako se to snažím si hlídat, no, aby toho nebylo zase moc a taky samozřejmě, aby toho zase nebylo málo. A můžete prozradit, jaký film, nebo je to zatím tajemství? Nemůžu právě, nebo nevím, jestli můžu, no, takže radši nic. Tak vám budeme přát mnoho štěstí. Děkuju a přejeme hezký večer. Děkuju vám taky, mějte se hezky. Ještě na druhou stranu teda.